Krásný den přeju. Dneska bych vám ráda představila bylinku, kterou si troufám říct, většina lidí nezná. Mám tady jenom její list, škoda, že nemůžete cítit tu vůni. Eh, Ta bylinka se jmenuje Agastache, buď anízová nebo feniková. Jsou to dva nejčastější druhy, které u nás známe, které se u nás pěstují. Je to hluchovkovitá rostlina. Já mám na záhradě jenom jednu malou rostlinku. Věřím, že se mi podaří ji uchovat, protože už jsem ji kdysi měla, pak zmizela. Je to trvalka, takže věřím, že se mi to povede. Že se mi povede i nazbírat nějaký semínka, dát je do semínkovny, aby se vlastně agastache šířila dál. Takže agastache feniklová nebo anízová, když přivoníte, když rozumíte ty listy, je krásně příjemně aromatická. A tak, jak už to je u bylinek, které vám představuju, je příjemná a užitečná pro hmyz i pro lidi. Pochází z Ameriky, ze Severní Ameriky, kvete. Pokud kvete, tak kvete od července do září zhruba. Eh, Má většinou, tu, co mám já, záleží na druhu, tak má fialové anebo růžové květy. Já mám vždycky jsem měla fialové. A je to velký magnet pro opylovače, to znamená pro včely, pro čmeláky, pro motýly. Takže pokud chcete třeba medonosný záhon, doporučuji si tam Agastache pořídit. Má ráda slunné a suší stanoviště, spíš propustnou půdu, nemá ráda přemokřování nějakou velkou zálivku. Je to trvalka, takže by měla bez problémů přezimovat. Mně se to několikrát podařilo, ale pak prostě se jednoho dne stalo, že zmizela. Můžete, pokud třeba jste v nějakých vyšších polohách, ji na zimu přikrýt. Co se používá z agastache? Jsou to listy anebo květy. Jsou jedlé a chutnají buď po anýzu, anebo po feniklu. Záleží, jestli máte agastache anýzovou anebo feniklovou. Ty listy se používají buď čerstvé, nebo se dají sušit. Agastache pomáhá při problémech s trávením, při úzkosti a stresu. Ty květy, jsou takový malinký hluhovkovitý květy, dají se zase klidně s oblibou použít do dezertů, do salátů, na ozdobu dortu. Vy si z agastache můžete připravit čaj, buď z čerstvých listů a květů, anebo se nasušit do zásoby. Budete ho používat při problémech trávení, když potřebujete sklidnit mysl při nespavosti. Můžete nakombinovat zase s dalšíma bylinkama, které už jsme si představovali, které znáte. Můžeme si připravit limonádu s agastache v kombinaci s medem, s citronem, s limetkou. Můžeme si připravit i olej. Zase já ráda používám kvalitní oleje zastudené listované, nejradši mám mandlový. Je pro mě nejpříjemnější vůni. Zase pokud vám vyhovuje slunečnicový nebo olivový, klidně udělejte podle sebe, podle toho, co je pro vás příjemný. Na co ten olej s agastachem budeme používat? Pokud tam naložíme ty lístečky a květy. Má relaxační sklidnící účinky, takže nějaká podrážděná kůže, večer po koupeli, můžeme přidat i trošku do koupele, anebo po masáži, můžeme klidně přidat pár kapiček do difuzéru a pokud zkombinujeme ještě s dalšíma bylinkama, můžeme si vyrobit i svůj vlastní repelent, který budeme používat při procházkách. Takže to je agastache. Zapamatujte si název a doporučuji si buď sehnat semínka, anebo rostlinku a vysadit ji na svoji zahradu, záhon, anebo dát na balkon do květináče. Ať vám dělají bylinky radost, ať jsou vám k užitku. Ráda bych, abychom je používali jen vlastně pro sklidnění, pro relaxaci a ne při našich nějakých potom nachlazeních a chřipkách, aby se nám tyhle ty věci vyhýbaly. A to záleží i na tom, jak budeme pracovat se svým tělem, se svou myslí, celkově s imunitou. Může nám tomu pomoct apiterapie, včelí produkty, yoga a tohleto všechno se můžeme naučit společně. Takže si nezapomeňte dát sledovat, ať vám nic neuteče a já se budu těšit zase u dalšího příštího videa. Naschledanou, na viděnou, mějte se krásně.